Liga mistrů už za námi a my v první řadě gratulujeme Liverpoolu k vítězství, ale jaká byla ideální sestava letošní Champions League? Ve čtvrtek už jsme dávali ven individuální ocenění fotbal tradičně, ale tentokrát se podíváme čistě na mojí ideální sestavu, kterou trochu více detailně přiblížím. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal netradičně TV. Do branky jsem zvolil Alisona, který byl jedním z rozdílových hráčů, kteří Liverpoolu přinesli vytoužený titul z Ligy mistrů. Už minulý rok se Liverpool dostal do finále, ale po dvou chybách Kariuse nakonec zvítězil Real Madrid. Alison byl mnohem místější, i ve finále své spoluhráči několikrát podržel a dokázal, jak klíčový post brankáře je Pravého bekazujme Arnold, který měl na svůj věk až neuvěřitelně vyrovnaný výkony, jak směrem dopředu, tak i směrem dosadu. Nedělal chyby a prakticky jediný zápas, ve kterém Liverpool vyhořel, tak Arnold nehrál. Což doteď nechápu, proč nebyl na hřišti. Pro, jo, nech, jako reálně nerozumím tomu, proč byl na hřišti, nebo proč na hřišti dostal přednost Gomez. Jo. Ale v odvetě už nastoupil v základu a odehrál fantastický zápas, na dva góly přihrál a zvláště jeho asistence na gol Origiho se nesmazatelně zapíše do fotbalových dějin. Jo. Tohle už se s ním prostě potáhne do konce kariéry, ale zároveň se jednalo o jeden z klíčových okamžiků, díky kterým Liverpool získal Champions League. Prvním stoparem bude další hráč Liverpoolu Virgil Van Dijk neuvěřitelná skála a jistota v defenzivě. Navíc lídr celého týmu, no ve zkratce hráč, kterého Liverpool přesně potřeboval. V klubu je rok a půl, ale už teď mi přijde jako kapitán a vůdce týmu. Přestože pásku nosí Henderson. Dokonce jsem na netu našel i statistiku, že ho v této sezóně nikdo neobešel. <laughs> Jakože ani jeden jediný hráč. To je na obránce naprosto brutální statistika, ale mě upřímně zas úplně tolik nepřekvapila. Van Dijk je neskutečně silný a s ním je prakticky nemožný do souboje, protože fyzicky je na tom perfektně a odstrčí vás. Ale zároveň je na tom taky velice nadstandardně rychlostně, takže je dost složitý mu i utíct, zvlášť když si uvědomíte to, že on si při sprintu ještě tam dokáže dát to tělo. A jo, v některých soubojích to reálně vypadá, že je snad nemožný ho nějakým způsobem obejít. No a v kombinaci s jeho schopnostmi lídra zde samozřejmě nesmí chybět. I druhý stoper bude přirozený lídr a vůdce svého týmu. Stejně tak to bude Holandian. No a řeč je samozřejmě o Deliktovi z Ajaxu. Jeho výkony na mě udělali silný dojem a on v té sestavě zkrátka jako chybět, prostě sestava bez něj nemůže být, takhle bych to asi řekl. S Ajaxem skončil nešťastně v semifinále, ale jenom pár sekund ho dělo od účasti v samotném finále. Každopádně jeho vliv na celý tým byl nespochybnitelný. a šokující, jaká psychická síla z něj čiší v 19 letech. V jeho očích doslova vidíte, že je to lídr, který na hřišti je cítit i slyšet. Navíc se dvakrát prosadil také střelecky, a v těch klíčových zápasech s Juventusem a Tottenhamem. Takže když to jeho tým nejvíce potřeboval, on ten gol dal. A to je taky vlastnost, kterou potřebují opravdu lídři, protože můžeme se bavit o tom, že to jsou stopeři, nikdo od nich neočekává góly, ale ty nejlepší obránci vždycky ty góly dávali. Levého beka zaujíme jeho spoluhráč z Ajaxu Tagliafico. Šikovný bek v nejlepším věku dokázal skvěle podporovat ofenzívu, to je jedna věc. A bavíme se o tom, že z pozice levýho beka se dokonce třikrát zapsal do střelecké listiny, což vyplývá z ofenzivního stylu jednak Ajaxu, ale zároveň také Tagliafica, který se hodně tlačí do té koncovky. A taky, OK, na jednu stranu není to úplně, úplný dorostenec, jo, je mu 26 let, ale přesto má ideální věk na to, aby mohl odejít do nějakého top klubu kvalitních levých beků je nedostatek, takže právě Tagliafico by mohl tenhle problém vyřešit a myslím si, že ne jeden tým by po něm velice rád sáhl. Každopádně uvidíme, jestli reálně bude chtít o EODCXu nebo se budou snažit ještě napodobit tuhle letošní sezonu. Uvidíme, co se stane. Uprostřed zálohy bude objev Tottenhamu Sisoko, hráč, kterému nikdo neveřil, ale i s jeho přispěním se Tottenham dostal až do samotného finále, ve kterém se teda bohužel zranil. Nicméně celou ligu mistrů předváděl vyrovnané výkony, kterými získal můj pozornost, ale zároveň progres, který udělal, to je, to je prostě neskutečný, je fakt neuvěřitelný, že za jednu sezonu udělal takovýhle progres. Jen minimum hráčů se dokáže nejenom vrátit, ale zároveň být klíčovými hráči v klubu, kde je na začátku odepisovali síla a fyzička, kterou ale Sisoko disponuje, je v kádru Spurs nenahraditelná a jen těžko si bez ní dokážu představit základní sestavu Tottenhamu. Kolegu ve dvoučleném pivotu mu bude dělat defenzivnější De Jong z Ajaxu. Talentovaný záležník, který novou sezónu už začne v Barceloně, byl klíčovým hráčem v přechodové fázi Ajaxu. Nekraloval sice golovým statistikám, ale pro hru Ajaxu se jedná, nebo respektive teď už jednalo, o nenahraditelného je hráče. Osobně jsem velice zravý, jak se prosadí v Barceloně a zda hned v první sezóně se dokáže probojovat do základní sestavy, protože výkony, jaký předváděl v Ajaxu, byly vynikající, ale Bavíme se o tom, že hrál ve dvoučleném pivotu. Teď v Barceloně bude hrát buď defenzivního záležníka, kde si myslím, že nemá šanci se minimálně tuhle sezonu probojovat do základu, protože je tam Busquets, a nebo potom na ofenzivnější pozici, kde už se od něj ale budou očekávat nějakým způsobem góly a to není úplně to, v čem by on vynikal. Takže bude zajímavý sledovat, jak se De Jong prosadí a postupně se zapracuje do základní sestavy Barcelony. Pravé křídlo má na starosti budoucí spoluhráč de Jonga z Barcelony, Leo Messi. O jeho zařazení samozřejmě nemůže být pochyb, protože Barcelona herně stála prakticky pouze na jeho individuálních výkonech. Nebýt Messiho, tak skončí Barca už dávno před semifinále. Jeho výkony jsou standardně vynikající, ale letos dokonce ukončil nad vládu Ronalda a stal se nejlepším střelcem ligy mistrů, když v deseti zápasech střelil 12 gólů. Fantastická bilance, ale u něj asi není moc potřeba nic dodávat. Zkrátka, Fantastický výkony, vynikající hráč a bohužel měl problém, nebo pořád má problém, že ten tým stojí čistě jenom na něm a on by potřeboval větší pomoc i od svých spoluhráčů. Pozici podhrota zaujíme Tadič z Ajaxu. Hodně specifický hráč, protože v Ajaxu nastupoval jako klasický útočník, ale často se stahoval hlouběji do středu pole, díky čemuž se jeho pozice podobala té Messiho ještě pod Guardiolou a můžeme se teda bavit o něčem jako falešní devíce nebo podobným způsobu herního stylu. Tadyčovi tato role ale sedla skvěle i v dnešním fotbale a samozřejmě těží z celkového herního stylu Ajaxu, ale zároveň i jeho individuální výkony dokázal potvrdit, že právě v lize mistrů, kde prostě to bylo samozřejmě nejtěžší, mnohem těžší než domácí lize, tak on tam ty čísla měl a pro Ajax byl klíčovým hráčem. Ve 12 zápasech se podělal na 11 gólech. šest jich sám střelil a na dalších 5 přihrál. Zkrátka komplexní hráč, který byl klíčový v poslední třetině hřiště. Levé křídlo obsadí Sterling z Manchesteru City a já jsem se na levé straně hodně rozmýšlel, protože bylo více variant, ale zástupce Citizens zde zkrátka nesmí chybět. V deseti zápasech se střelec Lucky pětkrát a na další tři branky přihrál. Zároveň neuvěřitelně vyspěl v poslední třetině hřiště a má mnohem lepší rozhodovací schopnosti, než jsme mohli vidět v minulých letech. Stále je sice mladý, ale už teď se podle mě jedná o hotového hráče který samozřejmě pořád může růst, ale reálně si myslím, že on nemá příliš slabin. Přijde mi jako už hotový hráč, samozřejmě stále tam je prostor pro to, aby těch gólů dával víc, aby dával víc asistencí, to bude vždycky, ale za mě progres Sterling je neuvěřitelný a v posledních dvou letech zaznamenal jako fakt šílený, šílený vzestup, ale přesto si myslím, že tahle sezóna byla v jeho kariéře nejlepší a i v lize mistrů patřil mezi tahouny Manchester City. Na hrotu útoku samozřejmě nesmíme zapomenout na Ronalda. 9 zápasů a 6 gólů nejsou sice nějak ohromující statistiky, i když samozřejmě pro normální hráče nejsou vůbec špatný, jsou velice nastandardní, ale je to Ronaldo, takže ten má trošku jiné standardy. Každopádně co mě baví u Ronalda je schopnost rozhodovat ty velký zápasy. Ve skupinové fázi totiž střelil pouze jednu jedinou branku. Střelecky ale explodoval v posledních letech už klasicky ve vyřazovací části, no a jinak tomu nebylo ani letos. Čtyři zápasy, šest gólů, to zkrátka mluví samo za sebe a v momentech, kdy to Juventus nejvíc potřeboval, tak Ronaldo zabral a Ronaldo je dostal dál, nebo Ronaldo aspoň střelil gol, který je pomohl skoro dostat dál. Jenomže nestačilo to a tady je zkrátka potřeba, aby zabral celý tým a například záloha Juventusu, která byla celou ligu mistrů naprosto tragická, tak je to i pro Ronalda složitější samozřejmě. Není typ hráče jako Messi, který z tu šanci vytvoří sám, on je typ hráče, který potřebuje, aby ho tým dostal do šance, teď už v posledních letech prostě zestárl, uh, změnil herní styl a teďka už potřebuje, aby ho spoluhráči dostali do šance, ale on má vnikající výběr místa a tu šanci už promění. Jo. Každopádně na výkonech Ronalda nechci říct, že to nic nezměnilo, protože změnilo, ale minimálně i tak jeho výkony byly dostatečně dobrý na to, aby se dostal do týmu roku, a zkrátka jiný útočník s větším vlivem ve vyřazovací části mě nenapadá. Takže asi tak, vy mi do komentářů napište, jaká by byla vaše ideální sestava a napište tam i třeba důvody, proč byste nějaký hráče vyměnili. Pokud se ti to líbilo, dej tam like, odběr, hoď nám odběr i na náš gaming účet, protože zase streamujeme manažera a tak dále. Tohle video vyjde v sobotu, takže v tu dobu už budu mít dohranou sezonu za Lester. A pravděpodobně tam pojedu nějaký letní přestupový období, takže tam se máte na co těšit. Ale pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete. A zatím, ahoj, ahoj.